ty to komentuj, ty máš nový komentář tomu. No, nevíme, opravdu nevíme, nevíme, který máme natočit dřív, aby se všechno viděli jako my. Je to úplně hladoučký, ne, ty vole. Hlavně rovný prostě, jako žádný, jo, tadyhle ten je taky nádherný. Nádherný kus prostě přírody, nádherný. Jo, ale teďka jdeme asi k tomu největšímu možná, co tady je. Je tady udělána i taková jako pódium, aby jsme se tady mohli zvětšnit u něj. Ty krásu. Tak samozřejmě to taky uvidíte. No, to má průměr, já nevím, 2. To je minimálně 25 metrů průměr toho stromu. This one could play goalie. Golmana může hrát ten golman, ten strom. Jo, co? Že může dělat golmana. Yeah, you know. Yes. Tady je taková takzvaná fuklina. Pěkná. Podívám se do útrop. Tam vždycky to je. Do útrop stromu. No, to je ten neskutečný. Ty krávo. Musím se na něj šahnout. Nevím, že dá energie ten strom. Takže tuto je největší strom. Asi pravděpodobně největší strom, co tady je. Jo, možná, že ještě bude nějaký větší, ale vypadá to, že asi ne, protože tady je opravdu velikánský pódium, aby se mohl každý zvětšnit před ním. Takže to bude... Takže zdravíme domů, Dobrovic. Takže, jak se říká, number one. Stromeček number one, vánoční stromeček. Myslím si, že by to bylo pro celý Blovice tuto. Pro celý Blovice to pení. To by ani to nemůže se... Myslet ani na topení, to nejde. To je obrovský. Fantastický. Fantastic. Okay.